No tak ja myslím, že tak fantasticky zajímavou práci člověk tak snadno nepotká, že? Motto, které zásadně ovlivnilo život potomka francouzských předků. Armin Delong, strůjce prvního elektronového mikroskopu, který postavil právě v Brně, před několika dny ve svých 92 letech zemřel. Výzkumu, který se díky němu stále drží na evropské špici, se s nadšením věnoval už od studií. Pan profesor při zkoušce, zřejmě jsem tu zkoušku dobře jaksi udělal, se mě ptal, jestli bych nechtěl u něho pracovat jako pomocná vědecká síla. Samozřejmě, že jsem s obrovským nadšením jaksi souhlasil a tím to začalo. Po druhé světové válce tak začal pracovat na vůbec prvním prototypu stolního elektronového mikroskopu. Už v roce 1958 za něj získal zlatou medaili na světové výstavě Expo v Bruselu. Už jsem byl jistý v Japonsku, tak tam na konferenci byly vystaveny mikroskopy, mezi jiným i první japonský mikroskop. A já, když jsem to takhle srovnával s tím, co my jsme měli jako první, tak jsme byli lepší. Téměř 1200 původních elektronových mikroskopů se vyrobilo v bývalé brněnské Tesle. Podnik tak rázem vylétl na špici v nově vzniklém oboru. Je to vysoce kvalifikovaná práce specialistů, kteří jsou si vědomi, co by znamenala sebemenší chybička nebo pouhé opomenutí. Teď už historický přístroj z konce 50. let zdobí třeba chodbu Brněnského ústavu přístrojové techniky. Ten Armin Delong před 60 lety spolu zakládal a dalších 30 let vedl. Jeho poslední přímý žák, Luděk Frank, tam teď na svého mentora navazuje. Vzpomínám na něho rád. Jeho vedení studentů bylo takové trošku svérázné. Řekl nějaké téma a za půl druhého roku se přišel zeptat, jak to dopadlo. Já jsem se to tak od něho naučil a aplikuji to na své studenty. Vědec může vzniknout jedině samostatným myšlením. Vedení musí být tak nenápadné, aby si ho nebyl vůbec vědom. Takže to on dělal a to jsem rád, že to dělal. Nástupci průkopníka elektronové mikroskopie teď třeba i pod rukama Luďka Franka rostou už i s pomocí nejmodernější techniky. Dnes máme elektronové, rastrovací elektronové mikroskopy stolního typu, řekněme, které už dokáží nám zobrazovat opravdu mikro až nanostruktury a jejich hlavní předností od tady těchto dob je to, že dokážeme se k výsledku dostat poměrně rychle a jednoduše. Brněnský ústav přístrojové techniky v minulých letech i pod Delongovým vedením vychoval současné šéfy největších výrobců podobných přístrojů na planetě. Z jihomoravské metropole díky tomu dnes do světa proudí až 30% veškeré produkce a na špici se chtějí v Brně i díky novým projektům udržet nadále. Přechod od snímku k filmu, to znamená mikroskopie statická, jednotlivé obrázky versus snímání fyzikálních dějů neobyčejně rychlým snímáním jednotlivých záběrů. Za ještě významnější v minulosti právě Armin Delong pozbíral řadu ocenění. Mezi nimi vyniká třeba Česká hlava v roce 2005 nebo medaile za zásluhy o 10 let později. Tu za něj na Pražském hradě už přebírala jeho dcera. Mně osobně je tato situace velmi příjemná, protože nepřišlo v ní več to, na čem jsem dlouhá léta dělal.